A vytvářejí nebezpečné situace, ale hlavně nedodržují pravidla silničního provozu a porušují zákon. Česká Kobra 11, to jsou dálniční policisté z Rudné. Dnes se zaměřili na asi nejčastější chybu při jízdě po dálnici. Řazení aut do pravých jízdních pruhů. Ačkoliv jste měl pravý jízdní pruhu, volno, prostřední jízdní pruhu a nezabočil jste do pravého jízdního pruhu. Máme to nahrané na kamerovém záznamu. Levý je totiž určený jen pro předjíždění nebo objíždění. Tento řidič to prý ví, dnes to ale bohužel nevyšlo. Pánové říkají, že jo, no tak asi jo, no. Zřejmě jsem si to neuvědomil. Vidím, že to berete docela sportovně. No tak 300 ještě docela jde. Řidič má tu povinnost se vždy zařazovat vpravo, pokud se jde na objíždění, předjíždění, odbočování. Řidiči nejsou příliš ochotní jezdit v pravých jízdních pruzích. Nejčastěji se bojí toho, že uvíznou mezi kamiony. Největší omyl je podle policie ten, že v místě, kde jsou 3 pruhy, jedou řidiči v prostředním. Předpokládají, že ten pravý jízdní pruh, v případě, když se jedná o 3 jízdní pruhy, je pruh pro pomalá vozidla. Bohužel tak to není. Užívají ho často pomalá vozidla, ale musí se tam zařazovat veškerá vozidla. I auto tohoto polského řidiče, který dnes také uvízl v síti policejní kontroly. Pravý pruh mu nepřipadal dostatečně vhodný. Vypadalo to jako přípojný pruh. No ano, když neznáte zákony. Pokud jdete rychleji než ostatní auta v pravém nebo prostředním pruhu, můžete se v tom levém držet. Jakmile ale máte možnost zařadit se vpravo, jste povinni to udělat. Karla Mráčková, Televize Nova.